Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Trohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Star Wars Empire at War, kde se z jedné jediné planety díky modifikaci Thrones Revenge snažíme dobít celou galaxii a jak vidíte, tak se nám to i celkem daří. Nicméně dneska nás čeká dobití dvou nových světů a těmi není nic jiného než Nirwan. Tady si za chvilku ukážeme, doufám. Tady Nirwan. A Adumar. Nirwan bude zvláštní tím, že se po dlouhé době podíváme i na pozemní bitvu, která bude podle všeho velmi zajímavá. A Adumar bude taková běžná, rychlá kampaň. Takže začneme s Nirwanem, kde nás čeká přístav s velký těžký fregaty, což je fajn, aspoň by tam mohlo být trošku něco zajímavějšího. Všechno je připraveno tak, jak má. Tak vyšleme, budeme tomuhle říkat teda ta Solova. Legie, ale nahoře je to flotila, tak. Jo, dneska mám tohleto. Tak, begin. Vypadá to, že to bude velmi podobná bitva, jako jsme měli na konci minulého dílu. Ale bude se to teda lišit tím, že uděláme i pozemní část naší kampaně. Tak. Opět fregatka, teda korelianská korvetka, vyběhne z hyperprostoru. Tak. Na plný pecky! Tak, až se nám to odhalí, tak samozřejmě vyhodíme zbytek našich sil, nebo alespoň jejich část. Jsem si jistý, že nás čeká minimálně jedna bitva s velkýma chyskýma loděma, který určitě budou chránit jejich přístav na obří lodě. Tak, co tu máme? Máme tady vizívy, což je jejich nejtěžší platforma orbitální obrany. Pak tady mají tyhle ty dva, což nás nemusí zajímat, protože je mají úplně idiotsky předsunutý s proměnutím. Takže když my vytáhneme naše lodě z hyperprostoru hezky tady, tak jsme úplně v klidu a nemusíme se ničeho bát. Téměř. Tak, a vytáhneme interdiktor. Tak, šups. Surprise. Wow. Tak to byl dobrý úder. Tak, gravitační pole generujeme již. Tak, všechny Kalingy, Defendry si najdou cíle sami. Hele, ta interceptory dokonce. Nádhera. Tak, turbolaserové peklo se rozpoutalo na všechny strany. Tak. Výborně. Mají tady ještě někdy nějakou velkou loď, nebo to budu moci zase přesunout a vypnout a nechat bitvu proběhnout úplně tak jako vždycky. Ale jo, dvě jsem vynořili z hyperprostoru právě. Jedna už to nedala a umřela. Druhá to udělala sami teďkon, takže my vypneme teďkon tu gravitační studnu. Protože teď, když už jim nepůjdou, teď už když tady nemají žádný velký lodě, tak z logických důvodů velmi pravděpodobně skočí do hyperprostoru. Přesně jak jsem říkal. Tak. Bum. A ne, velké množství stíhaček zase zdrhlo a může rozšiřovat po Impériu ruky zprávy o tom, jak Nová republika dobíjí jeden svět za druhým, aniž by se příliš spotila. No a nás tady čeká to samý, akorát s tím, že jdeme udělat teda úplnou 100% bitvu bez jakéhokoliv předušování. Zdá se, že jsou tam chysové jako populace jenom, že tam není žádný vojsko, žádná velká armáda. Ale předpokládám, že čím více budeme blížit do jádra jejich jejich systému, tak to bude, přituhovat. Vytáhneme tyhle ty moje oblíbené průzkumníčky, kteří sice nemohou zabírat body, ale
jsou velmi, velmi ničivý. Tak. Vingy. Dobrá se základna tady, co? To je můj takový tým, že tam by mohla být základna. Jep. Tak, výborně. Tady máme další. Tak, výborně. Tak, výborně. Hlavně se zaměřte na budovy. Jakmile zničíte budovy, tak je to v pohodě. Protože ty tanky a tak dál, tak to už je potom jenom taková věc. Hlavně s ním znemožněte výrobu těch tanků. Tak, tady pošleme zatím kámoše sem. K další. Člověk by řekl, že Nirwan je jedna z, jako z důležitých planet pro Imperium Ruky bude trošku líp chráněná. Well. Všichni děláme chyby. Ničí se jim ta budova aspoň? Ničí. Já ale musím říct, že ty chytské budovy mají výdrž jako blázen. Tak tady nás čeká malý přepad, tak já doufám, že to stihneme zabrat rychlejc, než tam dorazí naši přátelé z chyského údolí. Tak. Oho, ten má kanon, tyjo. Ten si asi něco kompenzuje. Nějaká jednotka byla zničena. Tak. Jelikož už to začínám slýchávat nějak často, tak se pokusím označit všechno tohle. Tak, pojďte sem. Tak, inteligentně na to nepůjdou vrchem. Což je fajn. Už jste zničili tohle? Jo, už jo. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Tohle asi taky? Tak. Tak. Zdá se, že umělá inteligence by s tímhletím dokázala na jednat trošku lépe. Tak. Tak a naše vojsko už pomalu, ale jistě dochází k jejich základně. Já bych je rád poprosil, aby... Dobře. Tak, teďkom bychom si mohli vytáhnout zase pár kámošů. Co takhle komanda? To jsou takový strašně drsný. Ke vyhodíme. A třeba tenhle tank. Tak jsme na maximální kapacitě. Tady nic ničit nemusíme. Tak, výborně. Tady je jedna zničená. Jejich část. Wow. Tady. Tak, něco mi říká, že můj plán tak nějak úplně nevychází podle plánu, ale tak... Nedá se svítit. Když to nepůjde po dobrým, tak je prostě... Strategií nás mnoho. Je prostě převálcujeme a nebudeme se o ně starat vůbec. Tak. Tak, jak to tady vyzírá. Výborně. Tak, šups.
Komanda. Tak. Tak čekal jsem, že ten detonátor udělá něco víc. Ale musím uznat, že ty pozemní jednotky jsou fakt tak úplně pitomí. Stojí, koukají, jak do nich někdo střílí a nic nedělají. To je všechno? To je trošku divný. Tady někde musí mít ještě něco. Nebo někoho. A už zdrhaj. To brzo, chlapci. Tak. Zajímalo by mě ale, jak chtějí zdrhnout vzhledem k tomu, že mám na orbitě já svoje vojáky, tak je to těžký. No, ztráty maximální, to jo. Tak. Tím bychom teda dosáhli. Mého slibu. A bitva o. A tady už to se vyrábí. A bitva o Niruan byla proběhnuta, jak jsem slíbil, hezky. Ve všech módech. A teď já potřebuju, co jsem tam ještě. Kasárna, tak, výborně. A teď. Teď, dobře. A teď nás čeká teda bitva o Adumar, což je tahle ta planetka, která má kolem sebe evidentně i armádu. Malou. Tak jdeme na ně. Jde se na ně. Tak, v příštím díle snad nám bude, pokud to nebudeme muset táhnout zase touhletou delší cestou, tak bychom se mohli dočkat bitvy o Ilum. A begin. Zase pozemní bitvy o Ilum. No a já to tak vidím, že dva díly, tři díly nás dělí od naprostého konce a vítězství v galaxii. Což bude jupi! Což bude úplně super. Begin. Šups. Tak, co nás tady čeká? Je tady evidentně ta malá. Ta malá stanice vesmírná, což je fajn. Což pro nás znamená akorát tak pohodičku, snídeníčku. Uiii. Tak. Zajímavý je, že tam byla teda ukázaná na orbitě, že má nějakou armádu, respektive flotilu, ale když byla úplně malinká, tak to byla aspoň nějaká flotilka. Tak. Vytáhneme. Republikový křižníky, nějaký MC-90, aby se neřeklo, že monokalové nic nedělají. Tak a vytáhneme i náš malý imperiální přírůstek. Tak jeden ze dvou imperiálních vězných interdiktorů. Weapons operational. Evingy, Defendry, hledejte si cíle. Bombardéři, nesnažte se sestřelit jen tak jako nějakou stíhačku. Na to nejste opravdu stavěný. TIE Fightery, jo, nejste stavěný asi v téhle bitvě proti žádný ze stíhaček, ale tak. Tak. Wow, nechtěl bych být v kůži kapitána té lodi. Já vím, že to říkám téměř v každém díle, ale když vidím jenom ty provazy, ty laserové palby, jak se snášejí na štíty a posléze se prokousává jenom těma systémama lodníma, tak mě to je úplně, ach bože, to bych nechtěl zažít. Ale já jsem, zapnul jsem to, tak to teď můžu asi zase vypnout. A tady se nám do bojů připojila moje malá šikovná korvetka. Tak, stíhači, nechcete už zdrhnout do hyperprostoru, co? Tak, bombardéry to ještě zkoušej. Sika bombardéry. Tak a už prchaj. Už prchaj, už vědí, že jsou bez šance, že Nová republika zde pevně
se zde pevně chopila moci a nehodlá jí pustit ani za milion let. Tak, bez ztrát na životech. Pěkná změna oproti té pozemní bitvě. Tak a teď od Ortmantelu 666. karická legie provede výsadek na Adumaru. Tak tady ve vesmíru bych mohl začít taky stavět. Tak, připravil se nám zatím další monklamarijský křížník, autorizolve. OK. Hezky, my jsme tady našli opuštěnou tu na vozidla, což je fajn, rozhodně. Příjemný fakt, že jsme našli tady továrnu na vozidla. Tak. A já myslím, že bychom ještě dneska v dnešním díle mohli teda dobít tady Karík. Protože abychom měli nějaký rozumný časový rámec. Protože nechci zase z toho dělat super krátký díly. Takže v příštím díle uvidíme dobývání dalších planet. Což znamená, že proti nám už je v momentu tuhle chvíli pouze 6 planet. Když se nám podaří dobít Karík, tak to bude těch planet z ničeho nic. Trinku, vydržte. Tak jsem zpátky, nás čeká bitva o Karík. Hurá, hurá, hurá! Nám přivezli granule, 300 kilo. Tak jsem trošku zadejchaný, tak se omlouvám. Nicméně nás teda čeká ta bitva, konečně se to nahrálo. Tak, tyjo, krásný modrý opar a vylítáváme přímo z mlhoviny, což je celkem pěkný. Škoda, že nám to nezajišťuje ten bonus neviditelnostní, ale nedá se nic moc dělat. Kdyby tak někdo udělal pokračování téhle hry a prostě všechny ty mechanismy, co tady jsou, a vyhodil je prostě o level výš, třeba já nevím, trošku zajímavější právě ta zpráva v té vesmírné fázi, nějaká diplomacie nebo něco takového. Možná i z toho důvodu jsem si předobjednal a velmi se těším na hru Stellaris. Tak, jsem zpátky, omlouvám se za další střih, ale začal mi z ničeho nic zvonit telefon, tak jsem to prostě musel zvednout a vyřídit. Nicméně klasika, naše korvetka vylítla z hyperprostoru, my jsme odhalili celou mapu, boom, vyhodili z hyperprostoru velký lodě, který právě teď vletěli. Superprostoru okamžitě začaly pouštět svoje stíhačky, nejprve Defendry, následují bombardéry, protože nejprve jde samozřejmě o obranu lodi, až posléze jde o útok na cizí lodě. Nicméně, říkal jsem, jaký věci mi chybějí a že jsem si teda předobjednal hru, která se jmenuje Stellaris, je od stejných tvůrců, kteří dělali například Europa Universalis nebo Crusader Kings 2, Crusader Kings Victoria, celou tuhletu sérii a vypadá to velmi dobře a já se na to velmi, velmi těším. Vychází to už 9. května a přemýšlím, že z toho natočím sérii, až skončí Empire at War, protože přece jen je to Empire at War, ať tam dáme jakoukoliv modifikaci, tak to bude pořád jenom v podstatě to samý Empire at War s těma stejnýma jako technickýma chybama, stejnýma vítěznýma strategiema, protože ať jsem zkoušel jakoukoliv strategii nebo jakoukoliv modifikaci, tak to skončilo tím, že právě tahle ta moje strategie toho vlítnout do systému s malou lodí, vysunout se potom s těma velkýma loděma prostě vždycky fungovala, respektive občas jsem musel šáhnout k nějakým
jiným modifikacím. Nicméně tohle už bude pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám líbil, že už jste nažavení na konec i našeho posledního velkého nepřítele. Počítám, že nás čekají poslední 2-3 díly. 3 maximálně. V příštím díle bych mohl čistě teoreticky dobít Ilum, zase vesmírná i pozemní bitva. Potom půjdeme na Siku. A tak dál. Kdybych jako jo chtěl, tak to zvládneme i v jednom díle, respektive momentálně to vidím spíše na ty díly 3. Protože Ilum i Siku chci dobít v rámci jak vesmírný, tak pozemní kampaně a tyhle zbývající světy. Uvidíme, jak se nám to podaří se sumírovat a jak dlouho nám jaká bitva potrvá. Nicméně to je hudba příštích několika dní. Do té doby se mějte krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla.